Bullseye. Ježišmarja, split. Yes! Yes! To je píčus, vole, kámo, já nejdu. Já nejdu. Ty, vezni Reinu. Já nemám co hrát, hoši, ale já Reinu nejdu. vezni. Kámo, nejdu Reinu, já nic jiného neumím hrát, chápeš? A Vem struvem. Brimstona. Kámo, ne, hoši, já si nedělám prdel. Brimstona vem. Brickstone. On neví, co s tím má dělat, vole, on z toho bude úplně vyjevený, vole. A moje beti, já upíkám příště, to je vůbec mě to nezajímá. A tak píčo, proč bys to dělal zas, vole, nebo čurák zas, ne? To si to dá Cčku, proto. Pojď, protože si to dá Ty jsi Cčku. čurák zas, že, vole, neděj Ne, na ty své, vole. Zapínej halku, ať si mu zadá Cčku, snaž mu zahrát další hru, a i další hru si upíknu, moc si to nezajímá. Jedno tomu Víťovi zas. Ježiš to, on, a jak, co? Můžeš startuju. To bylo hned jako za kecky. Nej dobrý, tak to je fakt nebalancované ta deadlock, kámo. Tady defuzuje, pičo, tady až si co děláš. Píčo, tak neslyším to. Kámo, co Já děláš? neslyším, vole. Co mám dělat, kámo, mě řekni. Neutekl bych stejně. Jsi řekl, že někdo si vytírá prdel přes šulina, ale ty jsi říkal, ne, že no, ty jsi řekl, že no, tak já si vytírám prdel přes šulina, ty ne, jsi řekl. Ale to nedělám. Já jsem nedělal, co jsi řekl teď, Mary, co? Co jsi to řekl teď, nic prostě, Že Vítek nic. si utírá prostě prdel přes šulina. Ale kvůli Ty tomu máš 144 slow motionu těch třeba, herců. víš? A to je jedno, to je, to je prostě, já se musím plně naučit tady stoupit. Já jsem si koupil 180 monitorový počítač a Co? každá Co hra. jsi skoupil? Kterou, protože mě Ale zabili. pičo, Matěj, on ti prošli! Neřví! Což tak dupe. Já slyším jak líže ty prdele tam. A Vítě, ty jsi úplně si jistý, Já to ne? nebudu hrát. Tak tady, jo. Ne, nebudu to rád, vypínám to vůbec. Kde? Já ho překvapím. jdu. Zabiju Vito. Není záš tady. Ty kurvo. Já to, že mi dá zase takovou hlavu, ten kopel, já to nechápu, tak unlucky. Káčko, běž si šroubovat hajzl. Kurva. Dej mi skin, já to prosím. Alku. Kolika Musíš máš level? Teď 35, já jsem 30. Víťo, poradně, kde si Tak to zmíníme. není zas tak málo. Najdi si na internetu, že Fapelo a tam se to může jít. Jo, najdi si fapello.com. Tady. Fapelo? Fapello.com. Píčo, co to je?